Nazdar všichni, tady je Buget. Říkal jsem si, že by bylo vlastně vhod, abych udělal video na to, jak si vytvořit postavu do těch mojich one-shotů, tak jak já si to představuju, abych to nemusel každému vysvětlovat zvlášť. Je to docela jednoduchý a hlavně je to kompletně zdarma. Jde o to, krok číslo 1, nejdůležitější, je prostě se zamyslet nad tím, co chci mít za postavu. To znamená, úplně samotný základ je kombinace vlastně co chci být za rasu a co chci být za povolání. Rasy jsou například člověk, elf, trpaslík, hobbit, gnom. A tady tyhle základní rasy jsou úplně nejlepší do začátku, nebo prostě pokud nevíte, je nejlepší vzít si prostě základního člověka, pokud to je doopravdy vaše první postava. Pak je samozřejmě volba povolání, tam už záleží na jakoby složení nebo i kompozici celé skupiny, což je dobrý se domluvit jako s Dungeon Masterem, nebo s tím vypravěčem, nebo případně s ostatními členy jako skupiny, vlastně, aby všichni nebyli to stejné povolání, protože každý z těch povolání tak zastává, řekněme, určitou roli v té skupině. A když by vám prostě nějaký jakoby povolání, řekněme, chybělo, tak by to pak mohlo jakoby tvořit určitý úskalí v té skupině. Jo. Takže je dobrý mít tu skupinu vybalancovanou a je dobrý, aby pak, když je od každého povolání, když je každý hráč jiný povolání, tak aspoň vynikají v jiných situacích. Takže to je taky pěkný. Třetí důležitá věc, co jakoby ještě u ty postavy je a na co hodně lidí zapomíná, tak je zázemí, takzvaně background ty postavy, a to víceméně jakoby je to, co ta postava byla nebo dělala předtím, než se vydala jakoby na cestu dobrodruha, než prostě začala být jakoby dobrodruhem. Z těch základních zázemích tak tam jsou věci jako voják, nebo zloděj, nebo nějaký kriminálník, nebo šlechtic. A tady tyhle věci tak vám tam taky dávají do začátku nějaké dovednosti a jakoby nějaké schopnosti do začátku, takže je dobrý jakoby na to nezapomínat a navíc vám to jako pomůže vybarvit, řekněme, charakter ty vaší postavy. Takže to jsou takové jako 3 základní věci: rasa, povolání, zázemí. Pak je dobrý samozřejmě si vymyslet jméno pro tu postavu. A to je víceméně takový jako první bod, takový jako odrazový můstek, za kterýho potom, když si tady ty věci rozhodnete, tak se potom jako vydáte dál. A stránka, kterou já hodně využívám, tak je Roll20, jak tady můžete vidět. Roll20 je prostě jako virtuální stůl. Jsou lepší věci než Roll20 určitě. Ten Forge Virtual Tabletop je mnohem lepší, ale ten je placený a je složitý na nastavení, zatímco Roll20 je prostě zdarma. Není tak dobrý jako jiný možná placený alternativy, ale Roll20 je rozhodně zdarma. A když jakoby někdo začíná s tím D&D a nemá ještě nějaké zkušenosti, tak je určitě dobrý, aby všechno bylo zdarma. Aby když se ten člověk rozhodne, že ho to nebaví, tak aby vlastně jediný, co utratil, tak je jenom čas. Jenom jeho čas. Takže Roll20 zdarma. Další věc, 5e Tools. To je, řekněme, taková databáze jakoby všech možných oficiálních věcí do D&D 5. edice. A tady právě najdete všechny podklady, všechny schopnosti, všechno, co potřebujete jako vědět, tady najdete. A pak ještě tady mám generátor obrázku Bing, ten je potom na generování obrázku a následně na generování tokenů je tady token stamp. To si ukážeme ještě tak později. Teďka přejdeme na to, jak vypadá tvorba postavy. Já jsem teďka připojený jako hráč, takže když budete připojeni jako hráči, tak co je pro vás důležitý, že uprostřed tady tak je ta hrací plocha, kde bude buď bojová mapa, anebo nějaký takovýho obrázek, jako tady třeba ten parník. Po levé straně tak je panel jakoby nástrojů, to znamená důležitý je tady
pravítko, který vám pomůže měřit vzdálenosti na mapě různě, případně malování a nebo klasická myš select na posouvání tokenů. Pravým tlačítkem se jde posouvat zleva doprava, nahoru dolů, jakoby kameru. Tak. Co je strašně důležitý, nahoře vpravo, tak je potom tady třetí záložka, journal, nebo pokud to máte v češtině, tak je to deník. Tady právě uvidíte svoji postavu, nebo jakýkoliv jakoby jiný věci, jako třeba nějaký záznamy a tak. Postavu si vytvoříte a ještě chci zdůraznit, že Roll20 tak nabízí takovou možnost, že vy si vlastně můžete tu postavu vytvořit jako mimo tu hru a pak si tu postavu naimportovat. Jenže to je taková past, protože když máte to Roll20 zadarmo, tak ono vám to umožní naimportovat jenom 3 postavy do té hry, která je jako vytvořená zadarmo. A pak už další postavy tam naimportovat nejdou. To znamená, že to je taková past na lidi. Nejlepší prostě, co je možný, tak je dělat si ten charakter prostě přímo v té hře. Ačkoliv se to možná zdá jako takový neintuitivní. Takže vytvoříme si ten charakter, klikneme tady na plus, charakter, ono vám to nabídne nahrát nějaký obrázek, napsat nějaký jméno, necháme tam za tady tohle, co to vygenerovalo, to je jenom stejně na ukázku, já si jenom tady napíšu test, kdybych to pak zapomněl smazat, abych věděl. No a ono vám to také nabídne takový 3 zajímavý tlačítka, hnedka potom se tady objeví. Jinak, když pokliknete, dáte dvojklik na název, jakoby, tak vám to také zminimalizuje, kdybyste si to chtěli schovat. Takový 3 tlačítka se tady objeví. Někdo zkouší dělat ten charakter Mancer, což je, řekněme, takový, že vás to vede za ručičku v tom tvoření ty postavy. Tak tomu bohužel většinou radím jakoby lidem, aby se tomu vyhnuli, protože ten Character Mancer někdy ty postavy vytváří špatně, což jsou rozbitý, že pak ty různé věci v tom Character Sheetu nefungují, že to vyhazuje jenom chybové hlášky. A za druhý v tom Character Manceru tak jsou velice omezené možnosti. Velice omezené možnosti, jo. Tam je to prostě, rasy tam nejsou tam rasy skoro žádný, možnosti povolání tam jsou omezený, možnosti těch zázemí jsou tam omezený. Takže nejlepší, co je udělat, zároveň se to nejlíp naučíte, když si dáte tady Edit Sheet Directly. A to je prostě manuálně si to vypsat, ten deník. Tak, co je ještě hodně důležitý, když už teda mám vybranou tu postavu, jinak z těch postav, nebo jakoby z těch povolání je nejjednodušší jako válečník nebo fighter, jo. Pak jakoby, kdyby se měli jít podle ty jednoduchosti, co se jako doporučuje nováčkům, tak pak je jakoby ještě barbar, nebo zloděj, nebo monk. A pokud chcete jako někoho, kdo umí jakoby trošku kouzlit, tak buď paladin, a nebo černokněžník. Jo, rozhodně bych se vyvaroval jakoby jiným povoláním, protože ty další povolání potom jakoby mají už víc kouzel a ty kouzla, to je víceméně jakoby to nejsložitější většinou pro začátečníky na pochopení, takže když můžete, tak se tomu vyhněte. Vemte si nějakou postavu, prostě, která nekouzlí, a když chcete přece jenom kouzlit, tak si vemte buď paladina nebo černokněžníka, kteří těch kouzel mají málo a jsou jednoduše jako pochopitelný. Ještě potom hraničář, než tak. Ten z začátku nemá žádný kouzla, ale později, jak se leveluje, tak může získat pár jakoby jeho speciálních kouzel. Takže ten ještě případně by taky šel. Ale prostě válečníkem nic neskazíte. Jo? A navíc s válečníkem, i když budete třeba 2 nebo 3 válečníci ve skupině, jde ten válečník vždycky udělat tak, aby byl unikátní a ten válečník si dokáže postarat sám o sebe, takže prostě těch není ve skupině nikdy dost. Takže já to rovnou tady zaklikám nejdřív nahoře. Dáme class, dáme fighter. A subclass zatím vypisovat nemusíme, subclass se vybíráš později. Rasa dáme human. Subrasu taky žádnou dávat nebudeme. A jsme na levelu 1. Standardně se začíná.
No a teďka v podstatě, co tady toho, co ty všechny volný povíčka, tady, ono, je tady toho hodně prázdného, mohlo by se to zdát, jakoby být toho moc, jo. Některé lidi to dokonce paralyzuje kompletně, když se na to podívají, prostě jak to mám všechno jako vyplnit, ale ono to tak složitý není. Teďka v podstatě je důležitý přepnout si do těch 5e tools a jakoby nejdůležitější je teďka, aby jsme si jakoby naklikali. Já většinou to dělám přes point buy, ono jakoby víc způsobů, ale přes ten point buy naklikali vlastnosti. To znamená síla, obratnost, výdrž, inteligence, moudrost, charisma. Od tady těch čísel, jakoby hnedka tady po levé straně, tak se potom bude odvíjet vlastně všechno ostatní. Takže tím je nejlepší začít. Jde to dělat buď přes stránku Chicken Dinner, a nebo tady v těch 5e tools, tak je tady tohle tlačítko Stat Generator, Stat Gen. A tady je důležitý přepnout si do, tady vidíte právě jsou různý jakoby způsob, jak to dělat, ale tady je ten point buy. A ten point buy funguje tak, že vy tady máte nějaký budget, jakoby celkový maximální počet těch bodů a ono se to ještě odvíjí podle toho, co máte za rasu, takže já tady dám normálně human, úplně ten standardní a nevím, jestli má význam dávat jakoby tady zrovna ten background, ale dáme ho tady, dáme soldier. A teď to naklikáme. Pro standardního válečníka, který bude sekat mečem na blízko, tak je úplně nejvíc klíčová síla. Od toho se odvíjí útoky na blízko. Takže naklikáme co nejvíc, co jde do síly. Následně dáme něco do výdrže, co to půjde. A zbytek dáme si něco do obratnosti, dáme si něco do inteligence, ať není úplně hloupý ten náš válečník. A trošku tady vyladíme tu moudrost a charisma, ať jsme aspoň na těch neutrálních 10. Vždycky vás zajímají tady tyhle dva poslední sloupce, to je ten jakoby totál a tady pak je ten modifier, ten modifikátor, který vychází z toho jakoby totálního počtu. Dole právě tady vlastně ta tabulka není. Tak prostě ten jakoby modifikátor vychází z toho totálu vždycky. To pak uvidíte i v tom Roll20. A vidím, že tady mi ještě zbývají 4 body, takže já ještě to naházím do té obratnosti, protože tam je zvýší obranu. Už to tam takhle ale nejde. Dobře, takže kam to dáme? Dáme to do moudrosti. Proč ne? Tak, teď mi zbývá 0 bodů z 27, to znamená, už mám hotovo. Jinak, když mám toho člověka právě, tak ten člověk dělá, že vlastně do každého dostanu ještě tady +1, to už se započítává tím, že tady mám zakliknutého toho human. No a co musím teďka udělat, je, že to prostě přepíšu do toho character sheetu, to znamená 16, 14, 16, 10, 11, 10, takže dáme tady 16, 14, 16, a tady je 10, 11, 10. A vidíte, že v tom Roll20 on to má výhodu to, že se to rovnou ten character sheet přepisuje, takže mě to rovnou tady vypočítalo ty modifikátory, které se potom budou započítat do těch ostatních věcí. Tak, to bychom měli generování statu, to můžeme tím pádem zavřít. A co je důležitý dál, podívat se, co má vlastně ten člověk. Jinak tady, kdybyste otevřeli v tom 5e tools a vyskočilo na vás těch ras strašně moc, tak si to vyfiltrujte. Tady je nahoře clear, takový tlačítko, to vám jakoby vyruší všechny věci a pak se nám stačí zakliknout Player's Handbook a to vám ukáže ty základní nejjednodušší rasy. A tady si právě vybereme toho základního člověka. Tady vidíte, že ability scores on dostane do všeho +1, což se mi právě už tam propsalo. Věk, velikost, jazyky. Lidi tak tady mají, že si občas propůjčují nějaké hlášky z jiných jako ras. Každopádně žádnou speciální schopnost tady nemají.
Na rozdíl třeba od elfů, elfové, když se podíváme, oni mají za A mají víc jako podraz, různé verze, ale už tady mají nějaké schopnosti, že třeba elf tak má vidění ve tmě. To znamená, že elf nepotřebuje jakoby si svítit. A má výhodu na vnímání, protože má elfí oči a elfí uši. Například trpaslík klasicky tady má vidění ve tmě, odolnost vůči jedům, trpaslíci, tak ať hrajete jakýkoliv trpaslíka, i když budete kouzelník, tak vzhledem k tomu, že je trpaslík, tak vždycky bude umět prostě se sekerou a s válečným kladivem. A například trpaslík tady má třeba ještě schopnost, že když olízne kámen, tak si může hodit na historii přes inteligenci a dokáže poznat vlastně původ toho kamene a té tvorby kameny. Například, tady samozřejmě víc těch ras, každá tam rasa má něco, ale jak říkám, ten člověk je nejjednodušší v tom, že ten člověk má jenom ty bonusy do těch vlastností a o nic dalšího se starat nemusíte. Je úplně krásně jednoduchý. To, když mám přečtený a ty schopnosti jakoby zaznamenaný, tak si můžu přejít na zase zpátky tady a dám classes, což jsou právě ty povolání. A tady už mám seznam různých těch povolání, vybereme si toho fightera, což je válečník. A tady je taková tabulka. V té tabulce úplně nahoře, tak vlastně se člověk může úplně jednoduše zorientovat v tom vlastně, který schopnosti ta postava dostane na který úrovni. Nás samozřejmě zajímá jakoby úroveň číslo 1, to znamená máme schopnost Fighting Style a Second Wind. Popisy, když na to klikneme, tak nás to tam dotáhne, každopádně ono to je tady dole popsaný. Fighting Style tak dělá, že si můžete vybrat nějaký styl vašeho boje, který vám dá nějakou výhodu. A pak Second Wind je, že dokážete rozdýchat své zranění. A k tomu se ještě vrátíme. Co je nejdůležitější tady, že když takhle se scrollujete dolů, tak tady je taková malá tabulka po levé straně, která vlastně jde strašně jednoduše přehlídnout, ale přitom je strašně důležitá. Co tady v té tabulce je, jsou vlastně úplně vaše základní jakoby informace pro tvorbu postavy. Hnedka na začátku tady jsou hitpointy, což jsou životy postavy. A pod tím je hnedka hit dice. Hit dice je víceméně jakoby vaše kostka životu a kostka životů v podstatě určuje jakoby vaše maximální životy do začátku a potom kolik životů budete dostávat během jakoby odpočinku a během jakoby levelování, kolik budete dostávat nových životů do maxima. A v podstatě ten hit die, čím větší je, tím víc jako reprezentuje, že ta postava je jakoby víc odolná. Jo, standardně kouzelníci mají nejmenší, válečníci mají jakoby největší. S tím, že úplně největší má barbar, ten má D12, válečník má druhou největší, což je D10. Jak tady můžeme vidět. Hitpointy na první úrovni je vždycky jako maximum z ty kostky, což tady v případě fightera je 10, plus modifikátor z Constitution, což je výdrž. Takže já to tady rovnou zaznamenám. Když si přepneme zpátky do toho character sheetu, tak vidíme, že Constitution máme ten bonus, máme 3. To znamená, že 10 plus 3 je 13, takže dáme 13 je naše maximum a naše aktuální životy jsou taky 13. Tak. Uděláme si, co tady je dál. Jinak ještě u toho člověka tam byla rychlost, to je standardní. Standardní rychlost je 30 feet, což je 30 stop, neboli 6 sáhů. K tomu bych se ještě potom dostal. Víceméně je to jakoby 30 stop a kdyby jsme byli jakoby na bojové mapě, jakoby na gridu, na čtverečkách, tak tam jakoby jeden čtvereček reprezentuje 5 stop, takže jeden čtvereček je jeden sáh. Takže v podstatě postava dokáže za jedno kolo ujít 6 jakoby těch povíček, ale to uvidíte, to není úplně důležitý, tak jakoby kriticky teďka tady. Tak, životy máme, maximum zaznamenaný. Tady potom hit points at higher levels, jak jsem říkal, člověk si buď může hodit, anebo si vezme průměr plus constitution, už záleží na každém.
Pak je tady proficiencies a to je víceméně jakoby, co ta postava jakoby dokáže dělat. Nebo jaký jsou jakoby základní jakoby prostě co ta postava umí. A vidíme, že válečník tak ten právě umí nosit lehké zbroje, umí nosit střední zbroje, umí nosit těžké zbroje a umí používat štíty. Kdyby náhodou třeba někdo hrál kouzelníka, nebo spíš je to tady z toho důvodu, že třeba kouzelník, tak ten právě se štítama a se zbrojema umí, jako neumí. A funguje to tak, že když si někdo nasadí zbroj, se kterou neumí, tak například nemůže kouzlit a má nevýhody na útoky. A nedostává vlastně ani bonus jakoby z obratnosti k té své obraně. To znamená, ve zkratce, pokud s tou zbrojí neumíte, tak si ji nenasazujte. Takže kouzelníci standardně prostě nejsou v plátových zbrojích. Následně zbraně. Zbraně jsou tady rozděleny do několika kategorií. Není úplně potřeba znát, která zbraně která, nebo která kategorie která. Jsou tady simple weapons, což jsou nějaké jako jednoduché zbraně, tam spadají prostě díky, kije, kuše. A pak jsou jako martial weapons, to jsou jako bojové zbraně, jsou nějaké jako pokročilý, tam spadají třeba halapartny nebo obojruční zbraně, jakože obojruční meče, obojruční sekery, nebo válečný luk, dlouhej a tak. Standardně válečník umí se vším, takže u válečníka právě je výhoda v tom, že tam se o to nemusíte starat, jestli s něčím umím nebo neumím. Pak jsou tady záchranné hody, saving throws. Jo, samozřejmě tady jsou ještě nástroje, tools, válečník s žádnýma neumí, ale kdyby tady byl nějaký napsaný, tak to znamená, že vaše postava je schopná pracovat s nástrojemi, které tam jsou vypsané. Standardně tam třeba bývají kovářský nástroje, který můžete využít na opravu nějakých předmětů. Tady žádný vypsaný nejsou. Tady jsou jenom saving throws, jsou záchranné hody. Válečník tak má strength a constitution, což je síla a odolnost. A ty záchranné hody se například používají tak, že pokud by vaše postava, nedej bože, se dostala do kontaktu s nějakým jedem, tak já jako vypraveč řeknu, dobře, hoď si na záchranný hod z odolnosti, constitution. A to se dělá tak. Jinak v Roll20, když jsem tady vybral tu klasu, to povolání fighter, ono se to samo zaškrtlo. Funguje to tak, že já bych klikl na tu výdrž a v Roll20 do chatu to za mě hodí a bere se to první číslo těch 16. To znamená, podle toho by jakoby ten vypravěč vyhodnotil, jestli ten jed mě způsobil nějaké poškození, nebo jestli mě nespůsobil nějaké poškození, nebo nějakou újmu. Tak. Potom, tak jsou tady skilly. Skills jsou dovednosti a to je víceméně jakoby, který dovednosti ta postava umí. Vždycky tady jakoby vyber si jich několik z daného seznamu. Pro toho válečníka tak je to akrobacie, zacházení se zvířatama, atletika. Jo, když na to nejedete na tom 5e Tools, tak vám to vypíše jako popis, vlastně k čemu se to vztahuje teda na jakoby dovednost, ten skill. Například třeba atletika, tak je na lezení, plavání, skákání. Pak je tady, takže si vyberete dvě tady z těch, co tady jsou vypsaný, historie, vhled, zastrašování, vnímání, survival. Takže já si třeba vezmu to vnímání a to přežití si vezmu. Vnímání a přežití. Přežití jako na přežití v divočině. Takže si zaškrtneme tady survival a zaškrtneme si perception. A vidíte, že se mi připočítalo. Toho perceptionu se mi to teda nechce přepočítat, ale u toho survivalu jo. To je asi rozbitý Roll20 zrovna. Správně, když to má jakoby někdo zaškrtnutý, nebo když to má naučený tu dovednost, tak by se měl připočítávat ten proficiency bonus. Proficiency bonus je jakoby bonus zdatnostní, který se odvíjí od toho, jakou máte aktuální úroveň. Na úrovni 1 vždycky ten proficiency bonus je 2. Ono vám to tady bude samo jakoby házet, vypočítávat. Není potřeba to úplně sledovat. Tak, samozřejmě zase, kdybych putoval tou divočinou a chtěl bych hledat nějaký stopy, tak mě právě ten vypravěč může jako vyzvat k tomu, abych si hodil na to přežití.
Takže se dělá tak, že zase na to kliknu a tady třeba tady kritický úspěch teďka a je to. Následně, co máme dál, je tady začátečnické vybavení. To znamená, vždycky jsou tady nějaké jako odrážky a v těch odrážkách je za A, za B, za A, za B, za A, za B, za A, za B. Vždycky jako by si můžete vzít buď tu v ty každé odrážce si můžete vzít buď tu možnost A nebo tu možnost B. Jo. To znamená třeba tady u toho hnedka prvního, tak tady mám kroužkovou zbroj, což je těžká zbroj, anebo koženou zbroj a luk a 20 šípů. Takže já si třeba vezmu tu kroužkovou zbroj, protože budu válečník jako na blízko, ne na dálku, když si vezmu tu kroužkovou zbroj a u ní je hnedka napsaný vpravo v té tabulce, teďka jakoby v té dodatečné, tak vidíte, že tam je vpravo napsáno AC16, což je jako obranné číslo, který ta zbroj jakoby poskytuje. Takže já si vezmu chainmail a rovnou tady dole máme věci, takový půzko, takže já napíšu chainmail, takhle to stačí, hop. A tady mám nahoře své obranné číslo. Obranné číslo je v podstatě jakoby hodnota, kterou nepřátelé musí jakoby trefit nebo přehodit, v podstatě, aby zasáhli tu postavu a zranili vás. Čím větší to číslo je, tím odolnější postava je proti útokům na blízko nebo na dálku, nebo prostě standardním útokům. Tam bylo teda napsané 16, takže já si to přepíšu na 16, obranné číslo, to mi přidá hodně jakoby výdrže. Když už jsme tady u tohoto místa, tak tady právě máme ještě tu rychlost, to už jsem popisoval, ale ještě tady iniciativa. Iniciativa je přímo úměrná bonusu z obratnosti a v podstatě iniciativa znamená jakoby váš bonus k rychlosti jakoby na tahu. Jo? Čím větší iniciativu máte, tím větší šanci potom v tom souboji máte, že pojedete první. Jo? V podstatě jakoby čím větší iniciativa, tím větší šanci máte na to, že pojedete první v tom souboji. Tak, to máme ten chainmail, pak tady máme martial weapon a štít, nebo 2 martial weapon, tak já si vezmu martial weapon, když si to rozkliknu, tak tady mám právě seznam těch zbraní, které si můžu vzít. Já si můžu vzít víceméně jakoukoliv, takže si vezmu klasicky bojovou sekeru, Battle Axe, která má tady 1d8 slashing, a nebo verzatilní 1d10. Verzatilní znamená, že když bych tu zbraň vzal jakoby do obou dvou ruk, tak budu s ní dávat větší poškození. Ale já si vezmu jenom jí do jedné ruky, takže já budu mít 1d8 sečného, slashing. K ní si teda vezmu ten štít, jak je to tady end shield. Takže to se zase zapíšu. Takže si dám shield, dám si Battle Axe. Tak. Když mám štít dává plus 2, takže už nemám 16, ale mám 18, to už je dobrý. No a dám si, co tady ještě mám. Ještě tady mám lehkou kuš a 20 šípek nebo 2 ruční sekery. Ruční sekery jdou házet a nebo s nimi jde sekat. To si tam teďka vypisovat nebudu, já to teďka přeskočím. Pak tady mám ještě Dungeoneer spec nebo Explorer spec, to jsou jakoby věci do začátku. Ten Dungeoneer spec, bylo takové, oni mají ty věci, co tam v nich jsou, v těch balíčcích, jsou skoro stejný. V každém balíčku je 10 dní jídla, nějaký vak s vodou, lano, spacák, ten Dungeoneer spec, tak teda má tam cepín, teda ne cepín, ty skoby a kladivo a páčidlo. Zatímco ten Explorer pack tak je spíš takový jako na přežití v divočině. Ten tam má prostě spacák a mesky, což je jakoby sada na vaření. Takže tak. Tady na tom úplně zase tak moc nesejde. Co si z toho vyberete. To bych jenom tak udělal, že si napíšu tady do toho vybavení potom ten Explorer spec. Tady jsem jakoby.
Explorers back. A je důležitý buď si to rozepsat, anebo se to nechat takhle, ale je důležité, abyste věděli vlastně, co v tom balíku je tady po pravé straně, takže backpack, bedroll, meskit, abyste potom to, když tak přitom během toho sezení jakoby mohli využívat to vybavení, abyste mohli říct, hele, já si chci vytáhnout jednu z mých pochodní, nebo já si chci teďka vytáhnout svůj vak s vodou a polít tady něco vodou například a tak. Abyste na to nezapomněli. No, s tou sekerou. Musíme se vrátit k té sekeře. Ukážeme si, jak se tady vypisují útoky. Tady je taková tabulka Attacks and Spellcasting. A víceméně tady dám takové plusko a vyskočíte na mě taková vyplňovací tabulka, takže dáme name Battle X. Battle X je přes sílu, bylo by to přes obratnost, kdyby to byla zbraň na dálku, nebo zbraň, co má vlastnost finesse. Ale počkat, já jsem tam napsal špatně. Battle X. A je to teda přes sílu. Range sekera je na blízko, nejde házet, nejde snout střílet, takže to nebudeme vyplňovat. Žádný magický bonus. Crit range je standardně 20. A tady už máme poškození, damage. A tady dáme 1d8, jak bylo tady na těch 5e tools. Tady 1d8. A je to slashing. A takhle to může zůstat, takže to zavřu tím kolečkem. No a teďka já se tady nám vyjedu takový přepínač, Advantage Toggle. Tady je přepínač víceméně na hody, výhoda, normální hod, nevýhoda. V podstatě, když třeba útočíte nepříteli dozad, tak máte výhodu. Výhoda tak spočívá v tom, že se právě vyhodí 2 hody, jak tady byly předtím v tom chatu. A bere si vždycky ten lepší, standardně se ale hází normálně, to znamená, že to vyhodí jenom 1 hod. A teď, když to mám takhle vypsaný, tu Battlexu, stačí přitom, když chci zaútočit na nějaký odpora, tak jenom kliknu na tu vypsanou Battlexu a ono to hnedka za mě hodí už v chatu, tady je 17, takže Dungeon Master vlastně, nebo ten vypravěč tak určí, jestli ten útok zasáhl nebo nezasáhl, a když určí, že zasáhl, tak stačí ještě takhle v chatu kliknout na ten název té zbraně a ono to hodí ještě na poškození. V tomhle případě je to 4 sečného poškození. Když na to najedete vždycky, na ty čísla, tak vám to ještě víceméně vypíše jakoby z čeho je to složený. Například tady úplně na konci je to vidět, je tam v závorce 12 plus 3 plus 2, a to znamená, jakoby na kostce tak padlo 12, plus 3 za sílu, nebo za ten modifikátor síly, který je tady, a plus 2 za ten proficiency bonus. Takže 12 plus 3 plus 2 je celkem 17. Ten útok tou sekerou, nebo spíš to poškození, tak ten tady vidíme podobně, tam padla bohužel 1, což je úplně to nejnižší číslo, co na to poškození může padnout, proto je v červeném, a plus 3 za sílu, jak vidíme tady. Jo, Roll20 to víceméně počítá samo, takže tady je to všechno pěkně vidět, tak to funguje. Tady do téhle charakteristiky, nějaký personální traity, ideály a tak, vypisovat, tady jsem vyloženě to vypisovat nemusíte, jo, mně stačí většinou buď do Discordu, nebo pak tady nahoře, jak je to bio, tak třeba sem někam napsat nějaký úplně krátký popisek té postavy. Tady tu charakteristiku můžete normálně takhle zakliknout, tak vám zmizí. Tak, jak tady máme ještě ty proficiencies, two proficiencies vlevo dole a custom skills a other proficiencies and languages. Hele, ty proficiencies, já nechci. Nebo takhle, já netrvám na tom, abyste si je vypisovali sem, protože tady, že jo, ty white weapons, medium, všechno tady tohle, zdlouhavý vypisování, navíc vždycky to jde dohledat víceméně tady v té tabulce, takže to si vypisovat nemusíte. Jediný, co je důležité si vypsat, tak je tady v těch other proficiencies and languages, tak jsou tady jako jazyky, tady dáme language a dáme proficiency a dáme common, což je obecná řeč. Případně bych tam mohl dát třeba elfštinu, takhle to kolečkem zase zavřu, a kdyby náhodou
bych chtěl, tak na to kliknu, ono to pěkně hodí tady do chatu, že já vlastně umím normální řeč a umím i elfsky. Tak, potom, co je důležitý ještě, tak je zaskočit do toho zázemí. Já jsem si třeba vybral voják, což je soldier, takže si ho tady najdu. Zase klasicky, kdyby tady na vás toho vyskočilo hodně, tak si dejte queer a dejte si Player's Handbook, který uvidíte jenom ty základní, ty nejjednodušší, ty nejlepší. A zakliknu si soldier a vidím, že jako soldier tak dostanu skill proficiencies a momentík. Takže nevím, kde jsem přesně přestal. Každopádně toho vojáka, toho zázemí, tak jsou tady ještě nějaký tool proficiencies, což znamená jakoby zdatnost s nějakýma nástrojema. Například ten voják tak má jeden typ herního setu, to znamená například kostky nebo karty. A pak jsou tady pozemní vozidla, to znamená různé kárky, povozy a věci tady tohoto typu. A následně nějaké jako vybavení, který dostane v podstatě ta postava z toho zázemí. Takže tady je nějaká insignia nějakého ranku, to znamená nějaký odznak nebo šarže, trofej sebraná z padového nepřítele a tady sada kostek nebo karet, nějaké oblečení a měšec s 10 zlatými. Pak je tady feature, to je jako schopnost, kterou dostanete z toho zázemí, a to je military rank. Ve zkratce můžete zkusit uplatnit to, že jste byli v armádě na nějaké jakoby nehráčské postavy, aby vás pustili například někam. Pak jsou tady různý takový tabulky, to je víceméně jakoby k dobarvení ty vaší postavy. Pokud jako přímo nevíte, tak si můžete hodit a určit vlastně, kde jste byli, co jste dělali, nějaké jakoby vaše charakterové vlastnosti. Není to povinný, spíš je to jako na dobarvení jakoby ty postavy, pokud si někdo není jistý něčím. No, to by bylo. Jinak já si třeba vezmu ten dice set, takže si to zapíšu rovnou. Dáme si tady plus, dáme si dice set, dáme si tu proficiencies, dáme dice set, attribut tady dáme cure query, proficient, tak je to. No a potom důležitá ještě věc, taková poslední řekněme tady, tak jsou features and traits. Tady taková to velký okýnko features and traits, tak sem budou prostě zapsané jakýkoliv schopnosti z té vaší postavy. Nejdřív začínám těma vlastnostma z rasy, to znamená například pokud by toho to byl elf, tak tady by byl dark vision, ale člověk tady ten základní tak žádné vlastnosti nemá, takže to přeskočíme. A přejdeme rovnou na to, co tady má ten válečník, ten fighter. Ten tady má teda ten fighting style, už zmiňovaný, a second wind. Řekněme, že já chci, aby moje role ve skupině tak byla jako, abych vydržel co nejvíc, abych byl takový ten chránitel té skupiny. Takže tady je úplně to nejjednodušší, co si člověk může vzít, je fighting style, ten defense. Jo. A to znamená, když se vezmu fighting style defense, tak pokud nosím zbroj, tak dostanu +1 k mému obrannému číslu. Takže si to zapíšu, dostanu +1, takže mám teda 19. A tu schopnost si zapíšu tak, že tady dám plusko a name. Jo? A úplně co nejlepší je dělat, je prostě to kopírovat. Jo, takže takhle si to prostě skopíruju, ctrl-c, ctrl-v, dvojtečka, tady dáme prostě defense, tak, source je klasa, prostě povolání, a dáme fighter level 1
jako zdroj. A pak je tady popisek ty schopnosti. A ten popisek ty schopnosti úplně co je nejlepší. Prostě ho zase skopírovat. Takhle. A je to hotovo. Takhle si to můžu rozkliknout ten popisek, když chci prostě to hodit do chatu, aby to viděl Dungeon Master, nebo jakoby, aby to viděl nějaký jiný hráči, když prostě se hádáte o něčem, tak stačí kliknout tady toho bublinku, ono to takhle pěkně vyhodí do chatu. Velice pěkný. A následně, tak další věc, co tady mám, tak je teda Second Wind, což je druhý dech. To je prostě rozdýchání zranění a zase provedu to úplně stejně, Second Wind, takže rozkliknu tady, dám plusko, name je Second Wind, je to z klasy, je to fighter, nevím psát, fighter level 1 a zase prostě skopíruju tam ten popisek. A tady ta schopnost, ten Second Wind, tak funguje víceméně tak, že jakoby jednou za krátký nebo dlouhý odpočinek, tak ten válečník, ten fighter, tak on si dokáže rozdýchat své zranění, on si dokáže vylečit sám sebe jako bonusovou akci. Strašně důležitý a strašně užitečný, dokáže to kompletně zvrátit, takový průběh toho souboje. Protože tady tímhle s tím 1d10, vy jste schopni 1d10 plus jakoby vaše úroveň, takže 1d10 plus 1, tady tímhle s tím jste schopni jako si víceméně doplnit životy na maximum skoro. Takže zase tady vložím ten popisek, takhle pěkně, šup, když chci, zase to prostě vyhodím takhle do chatu. A nejjednodušší co je, když bych potom tu schopnost chtěl použít, tak co je nejjednodušší je, že prostě hodit ten hod na těch 1d10 plus 1 manuálně. Manuální házení se prostě provádí tak, že dám lomítko, malý r, mezera 1d20 plus a je tady 1 za tu úroveň, dám enter, ono mi to hodí, padlo mi 6 plus 1 je 7. A v tom případě bych se vyléčil za 7 životů. Dungeon Master by mi to připsal, nebo tady bych si to připsal, nebo když tak potom v tom tokenu, což je takový jako figurka ty postavy, tak tam se to dá taky připisovat. To uvidíte. Tak. A tím pádem to máme všechno. Tady ty další věci už jsou od úrovně 2 a výš. Kdybyste potom byli na úrovni 2 a výš, tak tady se potom ještě zaklikávají jakoby subklasy, takzvaně, jakoby vedlejší povolání. A tady je například třeba šampion, když máte, to jsou jakoby zaměření. A když si to vždycky zakliknete, tak potom tady v tom modrým uvidíte tu vaši specializaci. Ale jak říkám, to je zase prostě až na vyšších úrovních, takže to vás teďka zajímat nemusí. No a to je víceméně tak jako asi plus minus všechno na ten začátek. Tady ještě jsou takový dvě políčka, které jsou docela pěkný a tomu se říká class resources. Tady právě sem jde například napsat ten second wind, protože to máte jakoby jednou za dlouhý nebo krátký odpočinek, takže tady 1 z 1 a máte to jako pěkný počítat, když to použijete, tak si tady dáte 0 a prostě víte, že jste to použili. Jinak tady potom jsou tlačítka na short rest nebo long rest, nemusíte používat taky, to je taky jako vedlejší. Jinak tady je počítadlo na zlaťáky, takže jsem si napíšu 10 zlaťáků. A jo, ještě jsem si nezapsal ty skilly, ty dovednosti z toho vojáka, tady je teda atletika a zastrašování, takže zaklikneme atletiku a zastrašování. Nevím, proč se to zase nechce propisovat. No, to je rozbitý nějaký trošku. Teď už se to propsalo všechno pěkně. Tak, teď to je pěkně všechno propsaný. A pěkně to všechno funguje v chatu. A jinak jdou zapnout i v audio a video. Tady je důležitý video display si dát names only. A potom tady ještě někde je Dice Options, přesně tak. A když si tady dáte Enable 3D kostky a Automatically Roll 3D kostky,
tak ono vám to pak i bude házet těma kostkama jakoby po tom stole. Takže tady třeba, když dáme útok tou sekerou, vidíme, že ta kostka se tady vyloženě jako váví. A vidíme třeba těch 12. Je tam 12 plus 3 plus 2 je 17. Jinak ta barva kostky se odvíjí tady od ty barvy vlévodové, co si můžete nastavit tím, že se na sebe kliknete tam na tu barvičku. Tak a potom, co je ještě pěkný vědět, tak je tady je bio. Tady si můžete napsat nějaký svůj jakoby character, backstory, nějaký prostě váš příběh, jak jste se stali dobrodruhem. Hele, mně většinou stačí prostě pár vět. Prostě nějaký fakt krátký popis. Jenom abyste si to jako ujasnili vy hlavně. Pak je tady age. Tady age, size, height, to jsou jakoby věk, velikost, výška, váha, barva očí, barva kůže, barva vlasů. Zase není potřeba to vyloženě vypisovat, protože nakonec si stejně vygenerujete nějaký obrázek a všichni uvidí ten váš obrázek, takže toho taky úplně není potřeba řešit. A kdyby náhodou někdo hrál nějakého kouzelníka nebo něco, tak tady jsou kouzla. A kouzla, u nich je důležitý tady nahoře vybrat Spellcasting Ability, to je v podstatě jakoby přes co vy kouzlíte. Například kouzelník kouzlí přes inteligenci, Cleric, tak ten přes Wisdom, což je moudrost, černokněžník a paladin třeba přes charisma, takže je důležité to jako zakliknout, on vám tady vypočítá tady ty různé věci. A kouzla tak se potom přidávají zase tady pluskem a tady jméno, škola, tady různý ty parametry. A v podstatě, kdybyste chtěli něco smazat, tak tady ten zámeček a tady v rohu dám do koše, nazdar, bazar, hotovo. Ty kouzla jsou složitý, takže doporučuji se jim vyhnout. Kdyby se jim někdo nevyhnul, kdyby někdo fakt mermomocí chtěl být, třeba ten černokněžník, tak zase je důležitý si najít tady, máme toho Warlock, černokněžníka, nejlepší je tady přes ty spell sloty, tady je proklikávačka na Warlock Spells, takže na to kliknu. A tady mám kouzla, takže se zařadím podle úrovně, dáme od cantripů. Cantripy jsou kouzla, které jdou opakovat jakoby furt a nežerou vám žádnou jako magickou energii. A pak tady máme jako jedničkový, který už jsou teda omezený, který vám jako žerou ty vaše spell sloty, potažmo tu vaši magickou energii omezenou. A jak vidíte, rozkliknu kouzlo, dlouhý popis, dlouhý parametry, takže to by se když tak vypisovalo sem, ale jak říkám, nejlepší je, když začínáte se tomu vyhnout. No a to by mělo být všechno, tohle mělo být takový jako hlavně krátký vysvětlení, jak si to zhruba představuju, jak bych byl rád, aby to vypadalo. Asi myslím, že si ještě můžeme ukázat nějaký postavy, co tady mají už hráči jako vytvořený, takže já se tady rejoinu jako Dungeon Master. A ukážeme si nějaký pěkný postavy, co už tady jsou vytvořený. Tady jsou vyloženě pěkný. Máme tady třeba Bria. A vidíte, Bria to má všechno takhle pěkně vypsaný. Tady má všelijaké různý útoky, tady má inventář, ona tady má vypsaný i všechny ty proficiencies. To není potřeba úplně. A tady má všechny ty různé schopnosti, takhle pěkně popsaný. Ona je teda druid, takže ona má i ty kouzla vypsaný. Tady všechny, všelijak. Pak tady máme třeba tady zloděje. Ten to má taky všechno pěkně udělaný. Dokonce v češtině některé věci tady mají vypsaný. Mně to je jedno, jak si tu máte v angličtině nebo v češtině, já umím jako pracovat s obojím dvojím. Takže takhle nějak zhruba. Jo a ještě důležitá věc je teda obrázek. Já používám Bing Image Creator. Link vám však dám do popisku.
na tady ten image creator je jako kompletně zdarma, jediný co tam musíte být přihlášený přes jako Microsoft účet a funguje to tak, že vy si napíšete nějaký prompt, například třeba tady toho zloděje jsem zkoušel generovat a já používám tady ten Dark Fantasy Gritty Covered Drone Style a víceméně vypíšete jako popis ty postavy, to znamená, je to muž, je to dobrodruh, je to zloděj, asasin, je to temný elf, má bílé vlasy, fialově šedou kůži, má na sobě lehkou zbroj a má na sobě zimní oblečení, nějaký detaily a prostě tady tímhle vytvořit, tak to generujete tak dlouho, než vám prostě to vygeneruje nějaký obrázek, se kterým jste spokojení. Na ten potom takhle kliknete a buď si ho tady můžete stáhnout, anebo můžete kliknout pravým kopírovat, někam si ho překopírovat, nebo tady můžete takhle přes toho si ho stáhnout, anebo potom taky stačí tady do ty stránky token stamp, tak ho takhle přetáhnout a rovnou se vám vytvoří jakoby ta digitální figurka, ten token. Můžeme si tady nastavit nějakou barvu pěknou. A tady bych potom to upravil, jak bych potřeboval, doleva, doprava, zvětšit, zmenšit. A tady dám zase download a stáhne se mi to pěkně a pak to můžu používat v tom Roll20. Takže to mělo asi všechno, určitě jsem na něco zapomněl klasicky. A tak mi když tak napište na Discord nebo kamkoliv, co vlastně byste chtěli ještě potom vidět nebo vysvětlit. Takže zatím zdar.